tak se pojďte podívat na náš pokoj. Jsme na soustředění v klášterci nad Ohří. Čau. No, tady jsem s Kyslíkem a s Myším. No, je to tady hezký, snídaně, večeře a obědy jsou dobrý. A máte uklizína tady? Máme, no. No, je to tady jako televizi tady máme, spí se tady dobře. No, tak takhle je pokoj. No večer je to trošku vedro. No to hodně. No, Tak mi pojď ještě něco teď se ještě ukázat. koukneme tady. Tady je skříň. Tady je koupelna. No, tady je takhle sprchový kout. Taky pěkný. Na to, že je to soustřední, jak je to fakt hezký. Jako. No nejlepší je to koupaliště. Jako. No, to je pravda. Tady všechno už je, nebo ještě něco mi chcete ukázat? No, to je všechno. Nějaký bordel.